Takže pak toto veřejné zasedání bude probíhat, čili jenom, abyste na to byli připraveni. Tak, a teď mi řekněte, kdo tady chtěl ještě dát si to nahrávací vidění dopředu? Kdo to byl? Já bych si potřeboval dělat mikrofon tam. Stačí ho položit na ten pultíček, jestli můžu poprosit. Nebo můžu já jít? Jestli byste byl tak hodný, tak to položit na ten pultíček, aby byl ten mikrofon je... Jasně. Ještě musím tě tohle. Jo, můžeš to tady. Aby to bylo tím světilkem ke mně. Tak to takhle? Není to moje práce. A jestli můžu poprosit na ten pultíček? Na který pultíček? Na tenhle, jo? Ne. Tady, jo? Jo, dobře. Takže jestli můžu poprosit otočit to tady k tomu pultíčku, tomu ty. Děkuju moc. Ještě někdo do toho tam a věří to zapává. Tohle se dáme, tohle položím, jo? Paní soudkyně, můžu? Takže už jsem předeslala, už je pobráněný posun, byste chtěli něco podstatného? Ano. Já tady vidím to logo toho ESCO, ty se nás právě ten dezinformační web a já, mně se tam vlastně nelíbí, že ten dezinformační web. To je váš názor, ale my jsme povinni podle zákona osoby poslouchat. Jasně. Možný osoba, které stělí záznam, aby se to zvolili. Dobře, oni si zase něco vymysleli a napíšou tam hodně, ale... S tím se pak budete muset nějak případně vypořádat. Jasně, dobře, děkuju vám. Takže já konečně zahajuji veřejné zasedání a o stručnost právě věci. Napadeným rozsudkem okresního soudu v Kladně ze dne 26. 2020 zbavili obžalovaného Patrik Tušil a Tomáš Čezmák uznání vinnými, a to přečinem hanobení národa, rasy, etnické nebo jiné skupiny osob podle paragrafu 355 odstavec 1 písmene a odstavec 2 písmene v trestního zákoníku a přečinem podněcování nenávisti vůči skupině osob nebo omezování jejich práv a svobod podle paragrafu 356 odstavec 1.3 písmene a trestního zákoníku, kterých se podle napadeného rozsudku měli dopustit tím, že dne 1.8.2022 kolem 12 hodin po předchozí vzájemné dohodě na parcele číslo 341/28 katastrální území Netovice ve Slaném okres Kladno započali na sociální síti Meta Platform z uživatelského účtu se jménem Neblokovaný, jenž je spravován obžalovaným Čermákem, živě vysílat audiovizuální snímek, v němž společně dehonestovali Ukrajince a vybízeli své posluchače k projevení nenávisti a odporu vůči Ukrajincům, kteří se hodlali setkat dne 24.8.2022 po příležitosti dne nezávislosti Ukrajiny na Václavském náměstí v Praze, a to tím způsobem, že obžalovaný Čermák nepravdivě nařkl Ukrajince z toho, že se na území Olorosem. Můžete mi říct, proč vstupujete během jednání do jednací síně? Tak se okamžitě posaďte. Okamžitě se posaďte v klidu. Že se na území České republiky začínají roztahovat
a že jim jsou poskytovány v rámci finanční podpory nákladné automobily a luxusní mobilní telefony zcela zdarma, a proto je třeba okamžitě jednat, nebo půjdeme do hajzlu, načež obžalovaný Píšo uvedl předpoklad, že na uvedené shromáždění přijde 5000 kousků, 5000 zasraných špinavých Ukrajinců, pročež obžalovaný Čermák vyzýval jejich diváky, aby udělali úplně stejnou protiakci, ukázali, kdo je tady doma, zvedli své prdele, pořádně to vyhecovali, protože pokud chtějí boj, tak ať jej zkusí, a dále uvedl, že se nám ukáčka smějou do držky, dělají tady ostudu, serou nám do plamy a tudíž je třeba být do ulic, do pořádný protiofenzívy proti těm skurveným buzerantům zasraným, až se na ně vynaloží takovej nátlak, že vypadnou, sami zavřou dveře a bude od nich pokoj, ať si vezmou ty Ukrajince a táhnou do prdele, do Kyjeva všichni. Přičemž výzvy k protiakcím a odporu i za použití násilí obžalovaní opakovaně zdůrazňují a obžalovaný tušil poté doplnil, že to je okupace, neboť tady je vlajka, barevnej hajzl papír je všude. A obžalovaní jednali od počátku s vědomím, že takto zveřejněné hanovící video zhlédne neuzavřený počet osob sledujících volně přístupný uživatelský účet obžalovaného Čermáka, přičemž pouhé 4 hodiny od zveřejnění byla předmětná videonahrávka zhlédnuta nejméně 3200 uživateli sociální sítě Meta Platforms, z nichž někteří video dále sdíleli. Obžalovaným byl uložen obžalovanému Patriku Tušlovi. Poprosím, pardon, dáme v první řadě o klid. Podle paragrafu 356 odstavec 3 trestního zákoníku za použití paragrafu 43 odstavec 1 trestního zákoníku úhrnný trest odnětí svobody v trvání 10 měsíců. Pro výkon tohoto trestu byl zařazen do věznice s ostrahou. Obžalovanému Tomáši Čermákovi byl uložen podle paragrafu 356 odstavec 3 trestního zákoníku za použití paragrafu 43 odstavec 1 trestního zákoníku úhrnný trest odnětí svobody v trvání 6 měsíců, pro jehož výkon byl zařazen do věznice s ostrahou. Pokud se týká průběhu tohoto trestního řízení, pak trestní stíhání obou obžalovaných bylo zahájeno dne 3.8.2022. Oba obžalovaní jsou trestně stíháni vazebně, do vazby byly vzati dne 3.8., respektive s účinností od 3.8.2022. O stížnostech proti rozhodnutí o vzetí do vazby pak rozhodoval Městský soud v Praze, a to 8.9.2022. Obžaloba v této trestní věci byla podána k okresnímu soudu v Kladně dne 13.10.2022. Ve věci bylo konáno hlavní vyčení dne 26.10.2022 a při tomto hlavním vyčení byl také vyhlášen napadený rozsudek. Při hlavním vyčení byly věci podrobně vyslechnuti oba obžalovaní. Lze konstatovat, že obsah jejich výpovědí je podrobně rozveden v odůvodnění napadeného rozsudku. Dále byl proveden důkaz předmětným videozáznamem, se kterým se seznámil i odvolací senát. Byly provedeny listinné důkazy, pak přistoupeno k závěrečným řečem a vyhlášen napadený rozsudek. Pokud se týká osob obžalovaných, a v podstatě i jejich unikání ve vazbě,
Pak důvodem jsou další trestní stíhání obou obžalovaných, o kterých měl informace soud prvého stupně, má o nich informace také odvolací soud. Takže obžalovaný Černá je v stádiu přípravného řízení trestně stíhán pro zločin podpory a propagace terorismu podle paragrafu 312e odstavec 1.4 písmene a trestního zákoníku a pak je trestně stíhán a obžalován pro přečin výtržnictví podle paragrafu 358 odstavec 1 trestního zákoníku. Obžalovaný Pošel má trestní stíhání pro přečin nebezpečného pronásledování a přečin výtržnictví, kde již byla podána obžaloba a ve věci je nařízeno hlavní ničení. Pak je trestně stíhán pro přečin vydírání podle paragrafu 175 odstavec 1 trestního zákoníku a přečin vyhrožování s cílem působit na úřední osobu podle paragrafu 326 odstavec 1 písmene B trestního zákoníku byla podána obžaloba a ve věci je nařízeno hlavní ničení u obvodního soudu Praha 5. A potom má trestní stíhání pro popírání, zpochybňování a ospravedlňování genocidy podle paragrafu 405 trestního zákoníku. Tam byla podána obžaloba k okresnímu soudu Litoměřice, kde je nařízeno hlavně ničení. My jsme ke dni dnešního veřejného zasedání vyžádali aktuální rejstříky trestů obou obžalovaných, přičemž obžalovaný Tomáš Čermák má v rejstříku trestů dva záznamy. První je záznam ze dne 19.2.2018, je to záznam okresnímu soudu v Domažlicích, kdy byl pravomocně odsouzen pro přečin ohrožení pod vlivem návykové látky podle paragrafu 274 odstavec 1 trestního zákoníku. Byl mu uložen podmíněný trest, ve zkušební době se osvědčil a trest zákazu řízení motorových vozidel vykonal. A pak tady má odsouzení okresním soudem v Domažlicích ze dne 13.7.2022. Ten rozsudek odsuzující na právní moci 8.9.2022 a je to odsouzení pro přečin maření výkonu úředního rozhodnutí a vykázání podle paragrafu 337 odstavec 1 písmene a trestního zákoníku. Uložen mu byl peněžitý trest a zákaz řízení všech motorových vozidel. Pokud se týká obžalovaného Patrika Fušla, ten má v rejstříku trestů dohromady celkem 6 záznamů. Od roku 2013 do roku 2021. Nutno říci, že v tom počátečním období let 2013 až 2015 se jedná o majetkovou trestnou činnost. Respektive převažuje majetková trestná činnost a nás v podstatě zajímají poslední dva záznamy. A to je v pořadí páté odsouzení obvodním soudem pro Prahu 9. A je to rozsudek ze dne 27.7.2020 pro přečin podle paragrafu 353 odstavec 1 trestního zákoníku. My tady i ten odsuzující rozsudek máme k dispozici. A pro úplnost jednalo se o útok na bývalou partnerku.
byl odsouzen k trestu odnětí svobody v trvání 3 měsíce se zkušební dobou do 27.7.2021. Došlo tam k prodloužení zkušební doby do 27.7.2023 a současně byl stanoven dohled. Nyní posuzovaná věc se tedy stala ve zkušební době podmíněného odsouzení obžalovaného. A poslední odsouzení obžalovaného Tušla je obvodním soudem pro Prahu 8 trestní příkaz ze dne 28.1.2021, který nabyl právní moci 16.3.2021 a je to paragraf 196 odstavec 1 trestního zákoníku, tedy neplnění vyživovací povinnosti, kdy mu byl uložen podmíněný trest a zkušební doba je stanovena do 16.9.2023. Nyní projednávaného přečinu se tedy podle napadeného rozsudku měl dopustit ve dvou zkušebních dobách podmíněného odsouzení. Jsou nějaké návrhy na doplnění dokazování? Já bych se chtěl poradit s obviněným. Takže prosím, ukončete poradu. Takže řešíme teď jenom, jestli jsou nějaké návrhy na doplnění dokazování, neřešíme komplexně obhájce za obžalované nebo Patrika Tušla, respektive na to složitější, kdo nám teda řekne, jestli obžalovaný Patrik Tušl má nějaké návrhy na doplnění dokazování? Obžalovaný Černák by jenom tady chtěl zdůraznit, že mu další trvání trestu, jak mu působí problémy, že se od té doby neviděl s zrodilou dcerou a že ani na ní neplatí alimenty tady. Tady takže to jsou nějaké návrhy na doplnění dokazování? Ano, ale já mám tam, mám tady to díl. Co to teda, pane doktore, konkrétně? Že neplatí alimenty, ale to je, on mě vždycky platil, to je jenom z důvodu, že je ve vazbě, no, proto by tady taky chtěl požádat o propuštění, aby se mohl od sebe starat a alimenty platit. Ale teďko, pane doktore, řeším něco úplně jiného, jsme lidé procesní fáze se fázali. Takže obžalovaný Černák, navrhuje doplnění dokazování, záznamem o exekuci z 12.10.2022 a dále s exekučním usnesením okresního soudu Plzeň z 24.10.2022 čárka z Plzeň 17E23/2022. Takže, jak už jsem přednesl obhájce, souvisí to s tím, že pokud jde o výživu nezletilého dítěte, byla podána návrh na exekuční řízení ve vztahu obžalovanému Čermákovi. Chcete, abych tyto listiny přímo celé přečetla? Máte toho pane Čermák nějaké připomínky k tomuhle, k těmto dvěma listinám za tím jen? Zatím ne. Dobře, takže si připomíne. Další návrhy do doplnění dokazování nejsou. No. Takže já teď poprosím o přednes odvolání nejprve za obžalovaného Patrika Tušla. A rovnou závěrečný návrh. Vážená paní předsedkyně, možná budu kašet, vážený senát, vážený státní zastupce. Podali jsme odvolání s tím, že máme za to, že kladenský soud nevyhodnotil a pokud vyhodnotil veškeré důkazy, tak je nevyhodnotil správně. Za prvé, bylo to tady čteno, obžalovaní ani jeden v té nahrávce netvrdili,
že jsou zde ukrajinským uprchlíkům poskytovány nákladné automobily. To není pravda. Naopak tvrdili jednu věc, která je obecně známá, to, že sem přijíždí ne ti uprchlíci, kteří by zde měli být z těch bojových oblastí, ale uprchlíci z vyšší skupiny obyvatel nebo high society, jak bych se to dneska moderně říká, kteří přijíždí v autech za miliony a oproti občanům České republiky nejsou povinni platit povinné ručení. Nebo jsou osvobozeni od toho. To znamená, že rozhodně nikdy v tomto videu netvrdili, že jsou jim poskytovány nákladná auta. Co se týče těch mobilních telefonů, to též netvrdili, že jsou jim poskytovány prostředky, nikoli v telefony, za které si je pořizují. Je zcela evidentní, že upozorňovali na to, že tato skupina uprchlíků nebo drtivá většina těchto uprchlíků ten status uprchlíků používá neoprávněně, já to teďka tedy zobecňuji, že ti, vůči kterým by jsme měli být naopak loajální, vůči kterým by jsme měli, tak nejsme. A tyto uprchlíci jsou zvýhodňováni proti občanům České republiky, což je ostatně i v rozporu s chartou OSN o uprchlících, kdy se má poskytovat uprchlíkům stejná práva, ale i stejné povinnosti v přijímací zemí, jako mají občané z té přijímací zemí. To znamená, že kladenský soud si to trošku upravil, toto vyjádření obžalovaných, a nevím, co k tomu vedlo, jestli byl nějak ideologicky veden, nebo byl pod nějakým tlakem, na který jsem upozorňoval. Nicméně tak to postupoval a nemluvě o státním zastupci. Další věc. Není pravdou, že ve svých vyjádřeních útočili na všechny Ukrajince. Já si myslím, že obžalovaný Tušek dostatečně před kladenským soudem a poměrně dlouho a obšírně vysvětloval, že se jedná o Ukrajince, kteří vyznávají zejména ideologii navázanou na Stepana Bandery a kvitují nebo dokonce jsou srozuměni s genocidou, kterou prováděl v oblastech západní Ukrajiny. Zejména na Polácích, ale taktéž tam žijící Češi, Židé, Romy a podobně. To znamená, že není pravdou, že do toho byla zahrnuta celá populace Ukrajinců, víceméně vlastně v Ukrajině, jenom samotní Ukrajinci zdaleka nežijí, že máme tam 20-30% Rusů a podobně. V této souvislosti bych chtěl podotknout, že stejná státní zástupkyně, která podávala návrh na vzetí do vazby zde obžalovaných, řešila trestní oznámení na senátorku Němcovou, kde výrazy typu ruští parchanti a podobně řekla, že se jedná o jednotlivé vybočení, že to je naprosto v pořádku, že je to možná expresivní výraz, ale rozhodně to nezadává jaksi podnět k tomu, aby zahájila trestní stíhání. Špinaví Ukrajinci jsou trestní, je to špatně, za to taky dostali 6 až 10 měsíců, nicméně ruští parchanti jsou naprosto v pořádku. V této souvislosti jsme na to upozorňovali jsme na rozdíly a věřím tomu, že zdejší soud nebude uplatňovat dvojí metr, jak jsme toho byli doposud zvyklí, jak nám to tady bohužel česká justice předvádí, netvrdím, že se to týká všech soudů a všech soudců, ale je zde úzká skupina soudců, kteří jsou pečlivě vybíráni, a i to i ve směru podání té vzetí na vazby na Praze 1, když si byli dobře vědomi toho orgány činné v trestním řízení, že tato trestná činnost, která byla obžalovaná následně kladena za vinu a řešil to kladenský soud, byla spáchána v jurisdikci kladenského soudu. To znamená, byl zde uplatněn dvojí metr. Můj osobní názor je ten, že soudy účelově omezují svobodu slova, kdy pokud se dopouštíte těchto trestných činů, které jsou předmětem tohoto řešení zdejšího soudu a kladenského soudu, vůči obyvatelstvu, jako je v obyvatelstvu Ruské federace, jako případě Iránu, Číny a podobně, je to kvitováno, je to povoleno, je to v pořádku, ale pokud se vymezíte stejným způsobem, jako se vymezují čeští politici vůči chráněným národnostem, jako je ukrajinská a podobně, jste za to trestně postihováni. V této souvislosti jsme proto podali odvolání, že rozhodnutí kladenského soudu uplatnilo dvojí metr, to všichni víme, prosím, nebudeme nalhávat,
že si upravilo i ty výroky, které pronesly na tom inkriminovaném videu zde obžalovaní. Dál bych rád zopakoval to, že on jejich cílem opravdu nebylo vyvolat negativní reakce vůči celé ukrajinské populaci, což ostatně zdůrazňovali, minimálně v rovině Matvika Tušla to bylo zdůrazněno a opakovaně, nicméně směřoval opravdu vůči těm, kteří podporují, nebo jsou následovníky, nebo se cítí jako následovníky divizí SS Galicia, banderovského hnutí UPA a podobně. Dále bylo tak předhazováno před tímto soudem, že to činí ze zjištění důvodu. Nakonec se soud dopracoval nějakým 10 tisíců. Prosím vás, v dnešní době, při dnešních nákladech, za rok jejich vysílání, byť se nestotožňují, ani když jsem se nestotožňoval s jejich logaritami, jim bylo zasláno 10 tisíc korun do takzvaných příznivců. Prosím vás, co za to dneska pořídíte? Jak jste se mohli hmotně zabezpečit? To jsou náklady možná tak celoročně na nějaký starší a zámovný telefon než vědět. Ale k tomu už se dál snad ani nebudu vyjadřovat, protože to bylo pouze účelové, aby vůči médiím, či zpřízněným médiím ukázali, že by to pánové nejednali z nějakých ideologických důvodů, politických nezpůsobčení, ale za účelem zisku. Zisk za rok 10 tisíc, no, nebudu to opravdu dál rozvádět. Při svých vyjádřeních vycházeli ze svých životních zkušeností, což podobně Patrik Tušel, kdy populace u Patriku z Ukrajiny byla podlíšeho bydliště vyhledat do dvou skupin, těch lepších, modlitějších, těch politicky cenných, které měly ty výhody. A potom se tam jednalo o zejména haremské uprchlíky z Ukrajiny, s kterými bylo zacházeno, jak bylo zacházeno. A mě za, osobně za toto zacházení s tímto segmentem občanů Ukrajinské republiky je za Českou republiku stydno. Je smutno, že stydno není orgánů České republiky. To, že vsázeli na jedné svobodu slova, tyto svobody slova byly víceméně, oni se k ní dopracovali. Oni viděli, jak se vyjadřují politici. Máme tady politiky z řad TOP 09, kteří navrhují otrávit předsedy SPD. Podávali jsme v této věci dokonce trestní oznámení, udělali z toho přestupek, když někomu nalijete kyany. Kdyby to samé tvrdili tady zde obžalovaní, tak si myslím, že ta sazba do 3 let z kladenského soudu zdaleka nebyla, ale pohybovali jsme se o řád, minimálně o jeden řád výše. To znamená, že na jednu stranu naši politici a naši představitelé té správné linie mohou navrhovat, můžou urážet, můžou dokonce navrhovat vraždy a je to maximální přestupek. Vyjádřují se možná trošku neomaleně, nebo ne, možná určitě neomaleně dva obžalovaní, kteří nepatří k politicky ceněné garnituře a stojí ho před soudem, jsou ve vazbě a kdy v případě Tomáše Čermáka prakticky celý výkon trestu vykoná ve vazbě. Což je absurdní, už to, že způsob vazby má být omezující, ano, omezující v určitém směru, ale ne nahrazovat výkon trestu. A argumentace typu, že je ve vazbě ponecháváme, protože bude 17. listopadu či 28. října, já nevím, jestli kladenský soud má k dispozici kalendář, ale kdyby ho měl, tak by věděl, že tyto svátky se periodicky opakují. To znamená, pojďme je tedy ponechat celoživotně, dokud se tyto svátky nezruší ve vazbě. Jaký důvod je, že v roce 2022 by se mohli chovat nepřístojně, nicméně na to jim uloží trest 6 a 10 tisíců, což je logické, že pokud za ty jiné trestné činy nedostanou v souhrnu podstatně vyšší, ale všechny trestné činy na to rozdíl tam máme do 3 let. To znamená, že tak nebo tak se nám na podzim na těchto svácích objeví, a když ne na podzim příštího roku, tak dalšího roku. To znamená, argumentace svátky je naprosto nepřijatelná. Nic jiného tam nebylo. Sám kladenský soud uznal, že oni nepochybně nechtěli nikoho zavraždit, nechtěli nikoho vyhnat, nicméně tím ovlivňovali jistý segment obyvatelstva. Stejný segment a ve statisícových nákladech ovlivňuje senátorka za Prahu 1 paní Němcová a dle vyjádření
stejné státní zástupkyně se jedná o jediné věci. V této souvislosti mám za to, že rovnost před zákonem, což je garantováno ústavou, by mělo být uplatněno u zdejšího soudu. A já by byl uplatněn na soudním podle rozhodnu. A oba dva obžalované se propustit a propustit na soudu. Poprosím o předestřelování Tomáše Černá. Vážená paní předsedkyně, vážené členky Senátu a vážení ostatní přítomní, já v plném rozsahu odkazuji na odvolání ze 20.11., které si dovolím stručně zrekapitulovat. Takže obviněný v závěrečné řeči tvrdil, že uznává, že výroky obou byly nevhodné a neslušné, ale přesto se na ně vztahuje svoboda projevu zaručená ústavním pořádkem, zejména článkem 17 Listiny základních práv a svobod a mezinárodníma smlouvama, která Česká republika a v minulosti Československo ratifikovaly, jako je Evropská úmluva o ochraně lidských práv nebo Mezinárodní pakt o občanských a politických právech. Upozorňuji, že podle ústavy i podle navazující rozsáhlé judikatury ústavního soudu mají tyto smlouvy o lidských právech aplikační přednost před zákonem a je tedy zákon nutno vykládat v souladu s nimi, případně ho dokonce odmítnout aplikovat, pokud to bylo přímo rozporu s těmito mezinárodními smlouvami o lidských právech. A paragrafy trestního zákoníku omezující svobodu projevu, jako jsou teda tyto paragrafy 355 a 356, je nutno vykládat restriktivně, tedy omezujícím způsobem, nikoliv extenzivně, tedy rozšiřujícím způsobem, protože každé omezení základních lidských práv, uvedených v listině práv a svobod je nutno vykládat restriktivně. Opačný výklad je v rozporu s ústavním pořádkem. I když trestní zákoník obsahuje různé omezení svobody projevu, je nutné na ně hledět jako na výjimky a tedy s přihlédnutím k ústavnímu pořádku ukládat trest jen v případě, že je skutková podstata naplněna zcela zjevně a zároveň, že je jednání zcela zjevně společensky škodlivé a nikoli v případě, kdyby stačilo trestat jinějšími prostředky, tedy zejména v přestupkovém řízení. Připomínám, že není dávno, kdy podobné výroky, jaké pronesly Tušil a Čermák, byly kvalifikovány jako přestupek proti občanskému soužití, přitom ten trestní zákoník platí, co je to podobně už dávno. A v některých případech to není dokonce ani přestupek, jak tady zmiňoval kolega Růžička. Takže v každém případě by zákony měly platit pro každého stejně a ne podle politiky současné vlády. Jak zjím, taky bylo zmíněno, proč je možno hanobit Rusy a Ukrajince nikoliv. Nelze souhlasit ani s odůvodněním rozsudku soudu prvního stupně, že svobodu projevuje třeba omezovat v zájmu obrany jiných lidských práv. Svoboda projevu totiž nemůže být omezená či částečná. Svoboda projevu buď je nebo není. I za protektorátu Čechy a Morava, kdy člověk mohl být za protistátní řeči zastřelen, mohl každý člověk říkat to, co německým okupantům nevadilo, nebo s čím souhlasili. Lidé přece tehdy také mohli hanobit Rusy, případně Američany či Angličany, ale ne Němce. Chceme snad, aby se tato doba vrátila. Svoboda projevu existuje jen, když se mohou šířit i ty názory, které mohou být vládě, či dokonce většinové veřejnosti nepohodlné. Svoboda projevu existuje jen, když se mohou šířit i takové názory, které jsou nepravdivé, i ty, které jsou pro část veřejnosti urážlivé, protože názory, které kontroverzní nejsou, se mohou svobodně šířit v jakémkoliv i v tom nejtotalitnějším režimu, ale právě možnost šířit nepohodlné názory je to, co rozlišuje demokratický stát od státu totalitního. Svobodu a demokracii ohrožují mnohem více ti politici a orgány činné v trestním řízení, kteří omezují svobodu projevu, než ti, kteří natočí videa, ve kterém používají vulgární nadávky. Není to tak dávno, před pár lety, kdy se tyto paragrafy omezující svobodu projevu používaly jen na tzv. Neonacisty. Dnes už je na ty, kteří uznávám, že nevhodnou formou kritizují imigranty, případně verbálně útočí na politiky a lékaře, kteří prosazovali koronavirová opatření, nebo i za toto jednání byly Tušil a Čermák obviněni.
v budoucnu, jestli to takhle bude dál, budou možná trestně stíhány všichni, kteří kritizují vládu a Evropskou unii, protože trestání lidí za jejich názory je nebezpečný precedens a pokud se stane pravidlem, bude se to rozšiřovat na další a další osoby a další názory. A historie nás učí, že nakonec se to snadno může obrátit proti těm, kteří s omezováním svobody projevu začali. To je nevyhnutelný vývoj. Každý totalitní režim zpravidla začíná represovat proti lidem, kteří dostávají extrémní postoje a hlásili extrémní názory nepodle většině společnosti, nejen vládě samotné. Poté, co si veřejnost ale zvykla na to, že lidé jsou trestáni za ideo zločiny, byly represe rozšiřovány a když se týkali každého, kdo nesouhlasil s režimem. Dále obvině uvádí, že státní zástupce v obžalobě uváděl, že v České republice je nenávistná atmosféra proti imigrantům. Proto jednání těch, kteří tuto nenávist šíří, je nebezpečné. Faktem je, že problémy s ukrajinskými migranty v České republice existují, část veřejnosti je nespokojená, ať už jejich chování, nebo s podporou, kterou jim stát poskytuje, i s tím, že vláda věnovala 10 miliard korun Ukrajině na zbraně, zatímco občané České republiky někteří nemají na elektriku a plyn. To však nelze vyřešit tím, že budou odsouzeni ti, kteří na to upozorní, přestože na to upozorní neslušným způsobem. Obvinění tyto problémy s imigranty nezavinili a ani ta část veřejnosti je nespokojená. Proto exemplární trest, který jim byl zatím nepravomocně udělen, se mine účinkem a rozhodně nepovede k tomu, že by veřejnost přestala být nespokojená s vládní politikou ve věci imigrace a naopak to povede k tomu, že část veřejnosti ztratí důvěru ve spravedlnost a nestrannost a nezávislost českých soudů a obecně to, že Česká republika je demokratický a právní stát. Takže rozsudek a vlastně celé trestní stíhání je pro oba obviněné překvapivý a šokující. Obvinění nemohli rozumět předpokládat, že se takové výroky budou odsouzeny, protože v České republice až pokud je jim známo, až dosud podle těchto paragrafů nikdo nebyl odsouzen k nepodmíněnému trestu. A obvinění si dovoluje připomenout trestní řízení spisová značka 7T6 z roku 2019 okresního soudu v Mostě, kde obviněná žena romské národnosti napsala na Facebooku nenávistné výroky na adresu Čechů. Cituji. Tak teď asi bude hodně nenávistných komentářů jen do mě. Jsem ráda, že vás Romové mlátí a tak pomalu začínám vás mrtky nenávidět. Dnes se stalo, že pána zastávce asi dostal epileptický záchvat a nikdo mu nechtěl zavolat záchranku. Jeden můj známý říkal lidem, ať jí zavolají a byl Rom. Vy lidi se strašně svině přál, aby se vám to stalo a nikdo vám nepomohl. Taky lidi, co nepomohli, přeji jen to nejhorší mrtky český střílet od kolíky. Za toto jednání byla obviněna pro přečin podněcování nenávisti, tedy stejný paragraf jako tady dva obvinění, ale trestní stíhání bylo podmínečně zastaveno podle paragrafu 314c za použití paragrafu 307 odstavec 1 trestního řádu na zkušební dobu 10 měsíců. Proto se ptám, změnil se to trestní zákonník od roku 2019 nebo platí v Moskvě jiné zákony než v Kladně? Jak mohou obvinění věřit, že se nestaví obětí politického procesu a jak může věřit široká veřejnost, když obvinění dostali za své výroky na Facebooku 6 a 10 měsíců nepodmíněně a v Mostě bylo trestní stíhání za ještě závažnější výroky podmíněně zastaveno, tedy obviněná pouze během dalších 10 měsíců ničeho nedopustila a skončila bez trestu. Dále tedy obvinění odkazuje na tu úmluvu o ochraně lidských práv a základních svobod z roku 1950, kde je uvedeno, že každý má právo na svobodu projevu, článku 10. Toto právo zahrnuje svobodu dostávat názory a přijímat a rozšiřovat informace nebo myšlenky bez zasahování státních orgánů a bez ohledu na hranice. Tento článek nebrání státům, aby vyžadovali udělování povolení rozhlasovým televizním nebo filmovým společnostem. A tyto mezinárodní smlouvy jsou součástí ústavního pořádku, jak už jsem zmínil, podle nálezu ústavního soudu 403 z roku 2002 se porušování lidských práv musí dělat všechny soudy. Není to jen záležitost nejvyššího ústavního soudu, ale soudy všech instancí jsou povinny se zabývat porušování lidských práv a tedy vycházet z těchto smluv o lidských právech. Je dobré se podívat, jak
tento článek 10 této úmluvy vykládají soudy v jiných státech, které úmluvu ratifikovaly. Takže například v Anglii, tady zmiňuji rozsudek Vrchního soudu Anglie a Walesu, nebudu číst to číslo z roku 99, kde bylo uvedeno. Svoboda projevu zahrnuje nejen to, co je neútočné či neškodné, ale i to, co je dráždivé, sporné, výstřední, kacířské, nežádoucí a provokativní, pokud to nemá tendenci vyvolávat násilí. Svoboda mluví pouze neurážlivě, nemá cenu. Koutek pro řečníky, kde platí zákon stejně jako kdekoliv jinde, je ukázkou tolerance, která je zákonem rozšířena na názory všeho druhu a kterou zákon očekává od těch, kteří s tím, co slyší, třeba i důrazně nesouhlasí. Od odsouzení Sokrata až po pronásledování moderních spisovatelů a novinářů viděl náš svět příliš mnoho příkladů státní kontroly neoficiálních myšlenek. Ústředním cílem Evropské úmluvy o lidských právech bylo stanovit tomu co nejužší limity. A tak dál. Takže obviněný má za to, že tento rozsudek je v rozporu s úmluvou o ochraně lidských práv a se základními zásadami právního státu, protože zavádí jakousi kolektivní vinu a odpovědnost za činy spáchané někým jiným, za to, že by jejich výroky mohly inspirovat někoho dalšího, aby spáchal trestný čin. Pak by mohl být v případě, že někdo například pobodá imigranta nožem trestám každý politik, který v médiích řekl něco proti imigrantům, ale je třeba i ten, kdo pachateli prodal duš nebo ten, který ho svedl auto na místo činu a podobně, což je jistě absurdní. V demokratickém právním státě musí být každý odpovědný jen za své činy, s výjimkou spolupachatelství nebo některých dalších forem součinnosti přesně popsaných trestních zákonníků, o což v tomto případě rozhodně nejde. Zde jde o to, že podle soudu prvního stupně obvinění mohli hypoteticky podnítit násilí neznámé třetí osoby k nějakým neurčeným trestným činům a takový trestný čin české trestní právo nezná. A na tom nic nemůže změnit, že některé výroky o výzvách boji, ofenzívě a podobně, co zazněly ve videu, mohou znít jako nabádání k násilí. Je třeba si uvědomit, že jde o nadsázku a v českém politickém i mediálním prostředí úplně běžnou. Podobně na expresivní výroky nelze brát vážně. Obvinění připomíná, že podobné výroky v politice se tady objevují dlouhodobě. Není to jenom příklad senátorky Němcový, ale už dlouhodobě někteří politici chtěli politické oponenty naházet do Vltavy. Vůdce opozice hrazil, že po volbách přijde moc dlouhých nožů, tedy odkaz na vražení politických odpůrců Adolfem Hitlerem, nebo že prezidenta republiky je třeba podřezat a vykrvit jako prase. I to lze chápat jako přímou výzvu násilí, dokonce k vraždění, čemuž obvinění nevyznívali. A přitom autoři těchto výroků nebyli odsouzeni. Podobné výroky jsou součástí politického boje a je nutné je brát jako nadsázku, nikoliv vážně. Dále bych zde zmínil další judikaturu Evropského soudu pro lidská práva. Jsou to případy Handyside z roku 76, Sunday Times z roku 79, Lingen z roku 86 a Overschlick z roku 91. Z nich vyplývá, že svoboda projevu je jedním z hlavních základů demokratické společnosti. S omezením vyplývajícím z článku 10 odstavce 2 Evropské úmluvy o ochraně lidských práv to vztahuje nejen na informace nebo myšlenky, které jsou přijímány příznivě nebo pokládány za neškodné, nebo je k tomu zaujímá mnohostejný postoj, ale i na takové, které urážejí, šokují či zneklidňují. Svoboda projevu, tak jak je vymezená v článku 10, podléhá řadě výjimek, které je třeba vykládat zřízeně a nezbytnost každého omezení musí být přesvědčivě dokázána. Judikáty vycházejí z premisy, že činnost všech státních funkcionářů je otevřena kritice. Ostatně žádný občan není do zákona povinen vázat se ve svých projevech na ideologii zastávanou toho času existující vládou. Kritické názory občanů prosazované ideologii dočasnou vládou jsou předmětem legitimního zájmu občanů. Dále konečné rozhodnutí o významnosti a důvěryhodnosti konkrétní informace a zprávy se má nechat na čtenáře. I skutečnost, že informace v rámci projevu je nepravdivá, sama o sobě tento projev nezbavuje lidskoprávní ochrany.
Podobně nelze zakázat diskuzi o šíření informací ani na základě silného podezření, že je nepravdivá. To vychází z rozsudku Evropského soudu pro lidská práva ve věci Salov versus Ukrajina ze dne 6.9.2005. Kriminalizace šíření informací pouze z důvodu, že jsou nepravdivé, je jednoznačným porušením článku 19 Mezinárodního paktu o občanských a politických právech. Jakákoliv intervence státu v podobě toho, co je nepravdivé, zkreslené či zavádějící, by znamenalo, že stát je arbitr pravdy, tedy cenzura a autoritářská vláda. Součástí politické debaty vždy budou takzvané nepravdivé informace. Vede se akademická diskuze o trendu posledních měsíců spočívajících postupném omezování a marginalizaci skutečných lidských práv, tedy v právní praxi, a to v přímém rozporu s jejich oficiálním propagandistickým oslavováním a často i ve velkohubém vzývání samotného fenoménu lidských práv. Děje se tak mlčky cestou některých zákonů, jakož i přímo procesně právní praxe. Nejvíce porušovaným ustanovením listiny základních práv a svobody článek 4, odstavec 4. Při používání ustanovení o mezích základních práv a svobod musí být šetřeno jejich podstaty a smyslu. Takové omezení nesmí být zneužívána k jiným účelům, než pro které byla stanovena. Tímto způsobem dochází k značné erozi lidských práv a svobod, které neustále snižuje jejich původně dosažený standard a také kvalitu práce aplikačních státních orgánů. Lidská práva a svobody tak stále více existují pouze formálně, zatímco ztrácejí svůj obsah. Některé případy demonstrující tuto praxi bude třeba podrobit odborné i veřejné kritice. Výjimka ze svobody projevu musí představovat něco, co zcela vybočuje z podstaty svobodného projevu, tedy volně vyslovovat vlastní i cizí názory na veškeré dění ve společnosti, jako pravidla vztahující se nejen na pozitivní práva státního občana, který smí navíc všechno, co mu výslovně nezakazuje zákon, pokud je ovšem sám takový zákon s ústavní svobodou projevu a platí pro všechny stejně bez výjimky a není interpretován záměrně v rozporu s podstatou a smyslem svobody projevu. Svoboda projevu, vyjadřování svědomí, myšlení, mínění nebo názoru nelze oddělit od svobody lidí samých. Ten svobodný duch se odráží do svobodného svědomí a proniká do svobodného myšlení jako nejvyššího jeho duševního života a vytváří tak svobodné mínění jako vědomou volbu. Jen svobodné myšlení volně tvoří úsudky a soudy. A jen svobodné mínění se projevuje ve svobodném přesvědčení, které vyústuje v názory. Obzvláště svoboda svědomí a myšlení jsou principem lidskosti a proto je to svoboda absolutní, úplná a neomezená. Svoboda projevuje zásadu odvozenou z tohoto principu, zásadu opětovanou z vnitřního světa člověka do vnějšího světa lidí. Zasahování do lidské svobody je obvyklé a také i v tomto rozsudku okresního soudu v Kladně se zdůvodňuje konfliktem svobody s jinými právem aprobovanými zájmy, což však vždy podléhá určitému přesvědčení nebo názoru. Taková právní ustanovení už před 200 lety nazval britský filozof Mill otrockými, protože zákonodárství nebo vláda, již nejsou ze zájmy lidí úplně zajedno, nesmí lidu mínění předepisovati nebo určovati. Kdyby veškeré lidstvo bylo jednoho mínění a pouze jediný by se odchloval, nemělo by lidstvo tomu většímu právo uložit mlčení, než by on celému lidstvu. Za hlavní zlo podkládal okolnosti, že je to zároveň loupež spáchaná na lidstvu a na těch, kteří se od tohoto názoru odchylují ještě více než přívržencích. Je-li názor správný, okládají se o příležitost vyměnit omyl za pravdu. Je-li nesprávný, přicházejí, což je stejně cené a hlubší porozumění a živější pojetí, když plyne ze sporu pravdy s omylem. K tomu se ovšem dodává, že potlačované mínění by muselo být bezpodmínečně nesprávné a ti, kdo je potlačují, by museli být neomylní, aby měli právo všechny ostatní zbavit možnosti vlastního názoru. Podobně se vyjádřil už i filozof francouzského racionalismu René Descartes, prohlašoval, že je nutné pochybovat i o všech pravdách, zvláště pak o pravdách mocenských. Ty bývají totiž záměrně tendenční, ale jsou stiženi značnou ztrátou objektivity. Anglický básník John Milton
napsal v roce 1644. Žádný národ nebo spořádaný stát nikdy neužíval cenzury. Cenzura znamená největší škodu a urážku vzdělanosti a vzdělaných lidí. To vše znamená zneuctění a urážku autora knihy, práva a důstojnosti. Ještě cenzura znamená obzvláštní ponížení všech rozumných bytostí. Pokládám cenzuru za podceňování a urážku celého národa. Holandský racionalistický filozof židovského původu Benediktus Spinoza vyslovil zásadu, že všechny záležitosti politické se mají studovat se stejnou svobodou ducha jako matematiku, kde neexistuje žádné tabu, žádné zákazy. Francouzský filozof François Voltaire už v roce 1746 položil ve svém pojednání o toleranci otázku, jakým právem může tvor, který byl stvořen jako svobodný, nutit jiného tvora, aby myslel jako on. O cenzuře samotné soudil, že tak jako mocenský nátlak na obsah tisku je panským potřásáním řetězem, aby se občanům připomněl duch poranství. A k fenoménu pravdy se vyjádřil takto. Pravda nemá jméno žádné politické strany. Americký státník a prezident USA Thomas Jefferson na adresu příznivců cenzury poznamenal despotové, vše dob se obávají myšlenek o svobodě více než bajonetů. Překážky proti svobodě projevu, ať už formální nebo legální omezení svobody, nebo faktické jako materiální neschopnost využít svobodu, jsou daleko více nežádoucí než základních práv a svobod spočívajících v konání. Je jistě rozdíl mezi volností konání, kdy omezení je oprávněné k ochraně bezpečnosti života, zdraví a majetku druhých a volnosti projevu nyní, kde její výkon musí respektovat pouze rovnou možnost výkonu této svobody druhých. Svobodu projevu brilantně hájil prezident republiky dr. Edvard Beneš na sjezdu československých spisovatelů v roce 1946. Vidíte přece všude kol sebe na tolerantní zdůrazňování stranictví a imperialismu v nových formách. Aby mohla literatura a kultura úkoly zdárně plnit, musí stát především svobodná, to je autonomní. Do svobody projevu literárních a kulturních vůbec nemůže zasahovat žádná strana a třída, ani velmi politické a ovšem ani stát. Kdo usiluje o svobodu mou, nemá právo dovolávat se o svobody pro sebe. A žádné umění nemůže zdárně existovat bez svobody. Žádná literatura bez svobodné možnosti projevu a literatura a umění je vrchovým strážcem především na porušenosti lidských práv. Nemá nikdy mlčet k tomu, aby demokracie porušovala zákon, který si sama dala. Nemá nikdy přecházet mlčením vůlí, ať byrokracie, ať z volných orgánů a demokratických institucí, neboť svoboda je statkem a hodnotou absolutní a může být omezována jen stejně platnou a stejně uplatňovanou svobodou člověka druhého. A může je v politice stranické výklady pojmu demokracie a jinak. Být budovatelem národního svědomí, promýšlet existenční problémy národa a člověka a filozofovat, vydělat objektivně bez jakéhokoliv duchovního pouta a předčistního stranictví. Jedním slovem to znamená být člověkem svobodný. A není vyspělého a kulturního národa, jež by se mohl obejít bez takového svobodného literáta a filozofa. Bez ohledu na dosavadní stav zákonodárství ze svobodné vůle vyslovit názor, že myšlenka, ať už pronesená na veřejnosti... Promiňte, pane doktore, poprosím zase o klid. Pokud je o tyto dámy vrčeny, paní s plavými vlasy a s krátkými vlasy, volebními, ještě jednou vám to řeknu a budu vás muset vytvořit jednací s takže proti názorům, teda myšlenka, ať už pronesená na veřejnosti nebo vytištěná v knize nebo novinách, před soud nepatří. Proti názorům je třeba bojovat rovnocennými prostředky, tedy názorem oponentním, nikoli v klackém veřejné moci, protože každý poctivě vyjádřený názor musí být vážen jako složka lidské důstojnosti. Ano, přece už to říkal Immanuel Kant, všechny věci mají svou cenu, pouze člověk má svou důstojnost spočívající na neodkladné svobodě a rovnosti. A Spinoza řekl, ve svobodném státě si každý může myslet, co chce a říkat, co si myslí. Tedy tohle, co jsem tady zrekapituloval, jaký je význam svobody projevu a jak je nebezpečné její ohrožování, tak bych ještě krátce zakončil konkrétními okolnostmi tohoto případu. Samozřejmě já si uvědomuju, že obviněný se vyjadřoval neslyšně explicitně. On to sám přiznal, sám u kladenského soudu řekl, že
toho lituje, ale i tyto urážející a expresivní výrazy by podle těch mezinárodních smluv, které jsem tu uvedl, Evropské úmluvy o ochraně lidských práv a Mezinárodního paktu o občanských a politických právech, měly být tedy chráněny. A to, že se za to dostali tedy nepodmíněný trest, je celé nepřiměřené vzhledem k tomu, jak soudy v České republice rozhodují v jiných případech. Tedy obvinění vyjádřil svůj politický názor za vlivem alkoholu, ho vyjádřil trochu expresivně, trochu neslušně, ale to by stále neměl být důvod, aby za to byl vězněn. Protože, jinak samozřejmě ještě bych chtěl zdůraznit, že obžalovaný nebyl dosud soudně trestán s výjimkou těch dopravních přestupků, což je věc naprosto jiného charakteru a že jako má práci, má bydlení, má dceru, o kterou se nemůže starat a která se v důsledku toho, že je ve vazbě, dostala do hmotné nouze a ze všech těchto důvodů bych chtěl jenom obviněného požádat, aby byl propuštěn. Zrušit rozsudek a teda závěrečně tedy navrhuji zrušit rozsudek a zprostit obviněného obvinění a pokud tady soud nenajde důvody k tomu, tak alespoň zkrátit trest na těch, kolik je to 4,5 měsíce, které už byl vykonán vazbou. Děkuji. Poprosím vás, pane zástupce. Vážená paní předsedkyně, vážení senáte, vážení obhájci, já naopak musím uvést, že provedeným dokazováním bylo spolehlivě prokázáno, že obžalovaní svým jednáním naplňali znaky skutkových podstat příčinům podle paragrafu 355 a podle paragrafu 356 trestního zákoníku tak, jak je uvedeno ve výroku soudu prvého stupně. Musím uvést, že soud své závěry velmi podrobně, precizně odůvodnil, vypořádal se s obhajobou obžalovaných, která je ostatně znovu opakována i zde u odvolacího soudu. Je tedy třeba znovu zdůraznit, jak už bylo řečeno, svoboda projevu zakotvená v Listině základních lidských práv a svobod není neomezená. Naopak může narážet na jiná práva a svobody, která jsou z povahy věcí významnější a je jim z pohledu právního řádu dána důraznější ochrana, například rovnost lidí bez rozdílu. Limity svobody slova připouští i další významné mezinárodní dokumenty, jakož i na ně navazující judikatura významných lidskoprávních organizací. Lze uvést, že byť je svoboda projevu výsostným právem každého jednotlivce, může na druhou stranu vlastně sloužit i k podněcování nenávisti a k omezování práv jiných, jako v tomto případě. Evropský soud pro lidská práva přitom opakovaně akcentoval, že ochrany nepožívají takové výroky, které vyvolávají násilí, nenávist a intoleranci k jiným. Nebezpečí v takových deliktech totiž tkví v tom, že slovní útoky mohou přijít do ataků fyzických. Lze dále jenom doplnit, například pokud bylo tady uváděno panem obhájcem obžalovaného Čermáka, pokud jde o rozhodnutí soudu v Anglii nebo okresního soudu v Mostě v jiném řízení, že ty argumenty jsou pro posouzení této věci naprosto irelevantní. Jednak rozhodnutí v anglosaském systému je naprosto bezpředmětné pro justiční soustavu České republiky. A pokud jde o odklon v případě okresního soudu v Mostě, tam lze jenom zmínit, že v našem případě se obžalovaný již v minulosti potýkali se zákonem a užití opatření mírnější by se evidentně minula účinkem. Já musím tedy uvést, že výrok o vině obou obžalovaných je správný
akceptovat lze i výroky o uložených trestech a já proto navrhuji odvolání obou obžalovaných zamítnout jako nedůvodná. Jestli nebude mluvit vás předběhne, ale bude mluvit pan Tušl a pan Čermák, vy asi chcete slyšet, předpokládám. Takže pan obžalovaný Tušl má právo vyjádřit se závěrem. Říkám, už se nejedná o opakování vaší obhajoby, nejedná se o něj o závěrečné slovo, jedná se pouze o to, že se slyšíte. Dobře, tak já bych... Vážený soude, já bych rád řekl, že dneska je pro mě velice zásadní, vzácný a slavnostní den. Před rokem se mi narodila v noci v jednu ráno moje dcera. Je tedy den, kdy má svoje první narozeniny dneska. Proto si říkám, jak je možný, že ten odvolací soud je dneska. Já na náhody nevěřím, takže nevěřím tomu, že to je náhoda. To je první věc, co je taková někud zarážející. Dále k tomu bych rád řekl, že za tři dny máme Štědrý den, máme před sebou vánoční svátky a ve vánoční době bychom na sebe měli být hodní, chovívaví a štědrý. Já osobně si myslím, že v tak výjimečné a sváteční době by mělo jít všechno stranou, dokonce i politika. Proto vás žádám, ať už odvolací soud dopadne jakkoliv, vzhledem k tomu, že mám i další trestní stíhání, takže ať nějaký verdikt nebo případný sloučený trest bude jakýkoliv, tak vás prosím, zrušte aspoň to vazební věznění a propuste nás na svobodu, hlavně tedy domů za naši rodinou, aspoň přes vánoční dobu do nového roku. Myslím, že nejsme nebezpečné osoby, že ani nehrozí žádná demonstrace, jak zmiňoval pan soudce Skladna, která už proběhla dávno. A teďko myslím si, že žádný státní svátek, ve který se konají demonstrace, ani žádná demonstrace není plánována, aspoň o tom nevím a myslím si, že to nehrozí. Sám za sebe a myslím si, že i za svého kamaráda Tomáše Čermáka můžu slíbit, že nebudeme v případě propuštění nějak vystupovat a vyjadřovat se, dokud se všechno nevyřeší a nebude nějaký konečný verdikt. Čas bychom strávili pouze v rodinném kruhu. Já osobně jsem ochotný splnit téměř jakoukoliv podmínku. Klidně jsem ochotný zaplatit kauci, pokud řeknete a přijmete, jsem domluvený s matkou, že ji můžu zavolat a ona případné finance doveze, aby jsme zde složili i hned. I kdyby váš verdikt byl, že bychom museli po novém roce nastoupit do vězení, tak prosím o propuštění aspoň na ty svátky k našim rodinám. Co se týče toho videa o Ukrajincích, tak jsem sděloval jenom svůj politický názor, který dneska už sdílí vlastně větší část České republiky. Když se budu řídit politickým názorem, tak Ukrajince nemusím. A to z toho důvodu, že Ukrajince jsou České republice upřednostňováni a je jim nadržováno oproti občanům České republiky, kteří jsou tu doma. Například Ukrajince nemusí platit parkování na modrých zónách, nemusí platit zdravotní pojištění, mají přednost v nemocnicích třeba na operace, nemusí platit veřejnou dopravu, nemusí platit veřejné zdravotní pojištění a tak dále. Češi jsou vyhazováni z podnájmu, nedostávají několik měsíců po sobě doplatky na bydlení, přídavky na děti a tak dále. Proto mi vadí, co se zde v České republice děje. Ale nejsem žádný násilnický typ ani ksenofob a nikdy bych nikoho fyzicky nenapadl. A proto, abych si ulevil, tak jsem točil toto video. Podle osobního, soukromého a v uvozovkách lidského názoru je mi úplně jedno, jakou má člověk národnost nebo jakým jazykem mluví. Například, když půjdu do krámu, tak je mi úplně jedno, jestli prodavačka je Češka, Ukrajinka nebo Vietnamka. Buď je slušná a profesionální, anebo je to budíč k ničemu, který by měl změnit práci. Ale určitě nerozlišuju národnost ani jazyk. Myslím, že žijeme v zemi, kde bychom měli mít právo na názor, ať už politický nebo osobní. Stejně jako paní Němcová, která taky hanobila, akorát, že jinou národnost. Všichni vědí, že jsem občanský opoziční aktivista a mé věznění a souzení beru jako útok a pokus o zastrašení a umlčení mé aktivity. My jsme si s kolegou a s kamarádem Čermákem vždycky zakládali na to, že budeme apolitický, že nechceme do žádné politické strany ani nechceme nějak extra nadržovat nějakým politickým stranám, ale po této zkušenosti, která se nás stala, jsme se rozhodli, že založíme stranu Nepodvolím se a do té politiky profesionálně vstoupíme, protože to, co se děje tady v té republice,
to by se mě to je potřeba změny. A jasně, dál bych rád, aby zaznělo, jak už většina veřejnosti pochopila, tak jsem 100% politický vězeň. Na vás by mě dal soud, který nemohl podle zákona. Na vás by jsem vězněný déle jak 4 měsíce za totožnou věc, který čeští politici beztrestně páchají. Odvolací soud, to už jsem říkal, že dneska má moje dcera první narozeniny, že na dnešek je nařízený ten odvolací soud. A pro tohle co všechno si říkám, kam jsme to nechali zajít. Když se bude zavírat za názory, bude se používat dvojí metr, budou se ohýbat zákony, soudit budou nepříslušné soudy, budou se prakticky likvidovat celé rodiny občanských aktivistů, jak je to v našem případě. Kde je to vítězství pravdy a lásky, které garantoval Václav Havel? Kde je demokracie? Kde je svoboda projevu? Kde je svoboda slova? Dále bych rád řekl, že podle informací, které mám od právních zástupců, tak stížnost, kterou jsme podávali na rozhodnutí o vazbě nebo na ponechání ve vazbě, nám byla zamítnuta. Mně osobně nic nepřišlo do té věznice poštou. Přišlo to jenom advokátům, akorát já bych se rád zeptal, jak je možné, že po 7 týdnech to bylo od stolu zamítnuto. Když... Dobře, tak já bych rád řekl, že zde bylo podle mého názoru a podle právních trestních předpisů nezákonně zamítnuta stížnost na vazbu, protože ze zákona soud má 6 týdnů na to, aby rozhodl od stolu. A soud rozhodl 7. týden. Ano, 7. týden, proto si myslím, že to bylo nezákonné. Dále bych rád řekl, že tady mám, můžu vám to předložit, odpověď ze státního zastupitelství pro Prahu 1 od té samé paní, která mě nezákonně dala na vazbu, že paní senátorka Němcová může říkat ruští parchanti. Já vím, ale můžu vám doložit rozhodnutí. A dále bych rád řekl, že pan Jiří X. Doležal, nějaký komentátor Forum 24, mám tady článek, který o nás píše a píše, že jsme ruští šváby a že jsme náckové. Ale my to neřešíme. Ano, já bych jenom rád řekl, jak je možné, že někdo může tady říkat ruští šváby, ruští hajzlové, parchanti, jak on píše. Ale my nemůžeme říct to, co si myslíme. To, co říkali advokáti, tak já jsem v žádném případě, ani můj kolega neříkal, že Ukrajinci tady dostávají zadarmo auta. O tom nebyla řeč. My jsme řekli, že přejedou drahýma autama a nemusí platit parkování, což je pravda. Nemusí platit pojištění. To jste už taky říkal, takže... Ano, takže já bych byl rád, kdybych byl dnes propuštěn domů za svou rodinou, za svou maminkou, očičkou. Přepluju se ke svému obhájce a ještě bych rád řekl, že tady jsem našel článek, ve kterém se píše, že ukrajinská společnost není vnitřně celistvá. Její významnou součást je ruská menšina, která má větší loajalitu k Moskvě než ke Kyjevu a území Ukrajiny je spojeno se silnými historickými traumaty, která naposledy projevila za druhé světové války. Také není vůbec jisté, zda skutečně existuje vůle většiny Ukrajinců vstoupit do NATO, což je pouštěčem napětí. Průzkumy odpovědi na tuto otázku se totiž hodně liší. Takže není to jenom můj názor a myslím si, že tady to je brutální kampaň proti našim osobám a měli bychom být propuštěni okamžitě na svobodu. Děkuji vám. Tak, poprosím tam dobrý den, tak děkuju za slovo, většinou už to tady všechno teda převzali, ale chtěl jsem říct to, co teďka říkal tady Patek. Já si myslím, že je to, nemyslím si teda o nás jako osobně, že bychom byli nějaký zločinci, my jsme nikdy v životě nikoho jako by nenapadli, akorát jsme se dopouštěli těch expresivních videí. Vkladně, když jsem byl, tak jsem byl celkem jakoby takovej rozrušený, utáplej, hodně jsem se jako mal, protože ta situace, nikdy jsem nebyl jakoby v takovým až takovým problému, že bych jako měl být trestaný, nebo aspoň takový pocit jsem z toho měl, že bych byl trestaný jakoby v uvozovkách nějaký nejhorší brutální zločinec, který tady má být zavíraný za svůj názor. Přitom v ústavě je jasně napsáno, že svoboda projevu je zaručena, tam není blíž nějak specifikováno, jaká ta svoboda má být toho projevu, jak má vypadat.
to omezení nebo nějaký limit, to jsem nikdy nevyčel, to jsem nikdy neslyšel. Já si taky myslím, že to je brutální kampaň plánovaná na naše dvě osoby, jestli pan Rakušan dostal od někoho zaplaceno, aby nás držel násilně prostě to. Tak... A já chci akorát prostě svobodně vyjádřit svůj názor, co si o tom myslím, mám na to právo. A jak tady říkal už Patrik, jak říkal naši obhájci, moc jim děkuju, protože jsou pro mě souborci, já tady nechci na vás makrovat. Já jsem se kladně omluvil, vyjádřil jsem omluvu, vím, co je špatně, vím, že ani můj kolega to nemá jednoduchý, já mám problémy, mám svoji dceru, že bývalá přítelkyně na mě dává exekuce. Jsme vlastně ve vazbě už skoro 5 měsíců, myslím si, že je to adekvátní opravdu vůči nám, že to je vůči nám. Opustí jednací síň, paní, co se mi nechá, opustí jednací síň, teď hned. Teď hned. Já se volovala několikrát, je to prosím. Nedá se nic dělat. Prostě říkám, jsem celkem jakoby i rozrušený, protože jsem jako hodně se bojím toho člověk, aniž by se už bál říct svůj názor, aby ho náhodou nezavřeli. A myslím si, že taková ta doba, která dřív byla, co jsem slyšel od svých rodičů, dědečků, babičků, kdy se říkalo v uvozovkách, omlouvám se, drž hubu, nebo tě zavřou, to už se děje právě teď. A já jsem s tím prostě nespokojen a musel jsem se teďka už jako vyjádřit trošku nějak rozsáhleji než kladně, protože mě to opravdu mrzí. Já sám o sobě jsem nikdy nikomu nic zlého, paní soudkyně, ani páni ostatní soudci, i paní státní zástupčina, to taky klidně můžu říct naprosto na plný ústa, nikdy jsem se něčeho nedopustil jakoby tak vážně, abych tady měl jakoby trpět takovýhle podmínky. A já jsem člověk, který uzná svoji chybu, omlouvám se i tady před váma. Pane státní zástupče, já se omlouvám, všem tady se omlouvám za naše jednání. Vím, kde je chyba, jsme na vazbě s mým kolegou už 5 měsíců skoro a nejsme určitě v tom, jakoby, že bychom byli nějací, tak jakoby, že bychom to dělali schválně nebo účelně. Nemáme vlastně sami co dělat s vlastním naším životem, který se nám teďka díky tomu bortí, což jsou vlastně jako ty alimenty. Já teďka nemůžu platit, mám zástavu na byt. Jo, nemůžu prostě svoje výdaje a jsem prostě ochotný udělat cokoliv, když nám dáte možnost, že se ukážeme, že svoje slova myslíme opravdu vážně a že se chceme polepšit v tom našem chování a že nebudeme dělat takovýhle věci, co čeho jsme se dopouštěli. Myslím si, že je to dostatečná doba, která nás ponaučila v tomhle směru a byl bych rád a upřímně vás teďka snažím, použiju to nejslušnější slovo, co může být, prosím vás, dejte nám tu možnost být, jak tady říkal Patrik, na ty Vánoce doma. Já teď přerušíme veřejné zasedání za účelem porady Senátu. Vnoučko, prosím, vyhlašte mikrofony tam, co jsou. Poprosím veřejnost, abyste odešli a respektovali takové justiční stráže. Jo, to je.